Pokračuju v GTAčku 2, ale bohužel já jsem tu hru vlastně ani nepaus, jenom jsem ji přepnul do Windows. A teďka jsem ji chtěl zase ještě pokračovat. Vlastně minulý díl jsem ukončil asi před 5 minutami. Jenom jsem se protáhl. No a jak jsem do toho kliknul znova, tak to spadlo. Takže teď jsem zvědavý, jestli tam bude uložená ta pozice. Takže já to spouštím znova. Teda doufám, že jo. A jo, mám tady, že můžu začít ve dvojce nebo v jedničce. Ale podle těch lebek. Takže dáme si dvojku. Hele, tady nějaký bonus. Dáme bonus. Co to děje? Zabij všechny zmrzliňáky během časového limitu. Ne, podle šipek. No a co ta zbraň? Proč mi ji nedali? To asi do auta potřebuji. Jasný. Tak na to. A tady je krásné světlo. Takovýhle světlo chci. Zmrzlý nějak. Tam jezdím furt nějak pod knědím. Jeden zevnu. Kolik mám ty zbraní? Těch moc nemám, no. Ty mi dojdou a copak? Zajímavé, jestli tady jezdí policajti, ale něco mi říká, že to zjistím asi hodně brzo. Tak. Ještě mám 12 nábojů. No, to dovedou po mně. Tu vodu tady je. No, čas se mi prodloužil. Poda tady se mi nelíbí. Ježiši Maria, tak mi to zrovna hezky šlo a teď mi došly náboje, no a co to je? Co teď mám dělat? Teď si musím nabrat náboje někde doma, jenže já nevím, kde to bylo. Tady. To není sice doma, ale jsou tady taky náboje. Akorát, že já zevnu a hořím. Jeden zmrzlňák. To je tady hezky čapnutej. Určitě budu muset přesednout. Tady zaseknutý takhle. Já se teda nezlobím. Aha, já jsem to dal. 7. místo. No tak jako dobrý, ale nic extra. Tak zpátky. No a já jdu pokračovat tady teda. Tady. Počkat, tady začnu od začátku. A tady podle savenutý pozice. To chci. Jo, dobrý. Tady se stala vražda. Tento se seberu. Tak a kdo mě má rád? Vidláci. Jedu za vidlákama. Jsou modrý, vlevo nahoře. Vezmu si tam jako žlutou misi můžu dokonce. Žlutý telefon. A nevím, jestli se mám odvážit. Tak jsem tady, jo. Tohle auto je hrozný. Tak jdu na žlutou, já se toho nebojím. Ještě ty náboje. Ježiši. Zase sem nedávají zábradlí, to je největší problém. Machine gun. Tak. Nejlepší hity. Zajbacu zase chce nějaký vrahy. Našli. Nevím, co se to děje. Vy jste hodný, aha.
Mám je prostě zabíjet, no. Jaj! Počkejte, prosím vás. Shotgun. Brokáda. Já jsem se tady nějak zasek. Armáda vidláků. Je, oni mají nákladňáky. S tím křížkem na hlavě. Kolik? Armor 9. Tak kde jste další? Nikdo nejde. Já nevím, kde je mám najít. Tohle jako nemůžu nasednout ani do auta. Protože to, tam bychom se nevešli. Aby leda do autobusu. Oni asi přijedou sem všichni, tak já tady můžu čekat, ne? Na co bych někam chodil? Tady počkám. Když přišli tyhle, přijdou další. Tamhle. Ježiši mre, já jsem viděl, že tam něco přilítlo. To byl granát. Já jsem si myslel, že se mi to zdá. Tak oni všichni zebli teď, abych to dělal sám. Ale oni byli stejně blbí. Ani nevyleze. Hihi. Olda. Ne. Oldy ne. Zajbacu mě nenávidí. No dobrý, ale... Tady mám vraždí do nekonečná. Policajti ne, já tady nejsem. Se podívám sem nahoru. Bych se mohl policajtu zbavit, že se tady přebarvím. Ale už jsou v čudu. A taky bych se mohl ještě vrátit za vidlákama, ale... Tohle je prázdný. Ne. Bych se mohl vrátit za vidlákama. Bych si vzal nový armor. Co je tohle to tady? Neměl jsem s nima náhodou odjet. Ne, to byl boss. A byl nějaký řidič. Jsem se lék. Molotovi. Co to tady zkoušej? Až před vidláky si zastavili klidně. Já si tady půjdu doplnit. Au. Taková poklidná mise celkem. No tady nějaký bordel, co kdybych vyzkoušel třeba ten granát. A nejdou po mě poldové, no, brokovnice. Já, mě to trošku smetlo, ale nic mi to neudělalo. Laková vlna. Co je tohle? Aha, to je to, ta rozdvojka. No to já si umím mojí zbraň. Ale ne, vy tady neotravujte, proboha. Já vás musím zabít jinak. No, to jsem přesně nechtěl. Co to je? Jaký SUVčko? To je mu zbraně. Ale musím čekat, až zmizej podové. Tak já se tady projdu po vidláctví. Ale ne, a doufám, že neprolezete. Neznám hemžej. Můžu dovnitř? Nemůžu. No dobrý, jak já se tady budu procházet, ale... Hele, tam je zbraň do auta. Ani najdu někde nějaký výjezd a tam je čepnou poldové. Vidláci, samej vidlák tady. Uaj, to vůbec nejede. Střílej! Co to on tam dělal? On tam stále čuměl. No, to.
Dobrý, no. Hlavně, že mi zametli všechny vidláky granátem. Já si mu tady to není ani SVčko, to je nějaký, nevím, co to je. No, jedu znova za vidlákama, jak to tam vypadá, žlutej, furt si můžu vzít. Poldové mi všechno zkazili, tak vždycky mi to šlo. A ne, poldové mi to ani neskazili. Mě to zkazilo to, že jsem se tam zasek na plotě nějak. Jsem nemohl nic dělat. Je furt ta limuzína. Si ji brzo odprásknu. Nějaký palič. Takže šéf policajtů očekává pěkný nový Benson, to je asi auto. Ale... ukradní Bensona, ale něco se mi na tom nelíbí. Ale štve mě, nebo co? Chci ho překvapit. Mám do tohle nastoupit? Ne. Musím celek. Nemusí svoje. Asi to bude chtít podminovat. Co může být Benson za auto, co se teďka dozvíme. Taký speciální věz. Ne. Já myslel, že mám být dovnitř. Co ten člověk tady zkouší? Tohle to bílý, no to jsem si chtěl taky jednou ukrást. Tak, výbušniny. A potřebuje 5000. Dobře, já mám 5000, takže to je v pohodě. Já to podminuju. Už jsem myslel, že jsem tam. Se vůbec nebojej, to je hrozný. Tam je GTAčko na stropě, na střeše. Tak, podminujeme. Tak. A na nějaký jeřáb to mám šoupnout. Radši se budu snažit nebourat. První, co jsem udělal, naboural jsem. Škoby zraky. Vezu výbušniny, dávejte bacha, jo. Dwight T. má ten... no, ten přívěs, nebo co? Najdi ho, jo. Mám hledat. Má tahač, najdi trak a já to nechápu. Proč mám najít nějaký trak? Tohle je jaký trak? Ten asi nemyslej úplně, to je pick-up. Ježíš, tak se nezblázni, no, se ti to ukrát, no, se stává. Takže, normálně, najdu normální táč. Co to je tam? Chci, nějaký nářadí tam. Tamhle trailer. Jo, ono tam nejde dojet, aha. Tohle to je ten přívěs. Ale oni tady už ty táče nejezdí, ale to jsem do něj naboural. Tak tohle je trak.
Jo, teďka mám jít tady k tomu. Nemám, ukazuje mi to jinam. Já bych teda tady to zahák normálně, jestli to jde. Hihi, jde to. Ale to asi dělat nemám. To tím akorát zkomplikoval. Ne, možná jsem to měl udělat, že tam přijedu a na to naložím to auto s tou bombou. To je housenka. Já vůbec nevidím, kde jsem a kam jedu. Kdybych jel třeba po cestě normálně, tak bych tam třeba i dojel. Ale ne, já to musím... Tady jsou nějaký jedy, oni to chtějí určitě odpráskat. Ne, tady je GTAčko. Tady vůbec nemám bejt. Jo, oni chtěli, abych zahák tenhle. A jak se ho zbavím teďka? Já už se ho nezbavím. No, to je dobrý teda, takže... Počkat. Toho už se asi nezbavím. Nebo jo. Jo, zbavím, hele, dobrý. Bacha, tady se dělá těžká operace, teď překážíte. Tak, a jedeme. Jo, nevím teda proč, nebo oni mi to tam naloží. Tím je řábe. Bych řekl, že tam normálně můžu zajet. Kudy to zase jedu, co? Naložej. Taková komplikovaná mise. Rychle se potřebuji dostat na nějakou normální cestu, tak už to bude snad pohodička. Sice jsem trošku rozmácený. Ještě se trošku rozmátím. Ne, tudy jsem neměl jet. A už mi to hoří. Já tam nedojedu. Ale tady, ne, to není jiný. Kdybych potkal jinýho, tak bych to asi zkusil vyměnit, jestli mi to nefilne. Tamhle jsem zrovna jednou potkal. Ale ještě to jede, tak dobrý, tam dojedu takhle. Aspoň si svítím na cestu. Dokud to hoří takhle málo, tak to ještě ne. Dokonce poprvé dodržím předpisy, zastavím na červenou. Jeďte. Ježiš, promiň. Teď už se asi nerozjede, už bude vyděšený. Pojďte tam zelenou. Ježiš, to je doba, do mě to zatím vybouchne. Rozjede. Asi zatáčet, já to vezmu na další zatáčce. Tak ještě na další. A tady zácpa musím doproti směru. Už mi to začíná cvakat. Slyším. Ježíš, ještě poldové do toho, no tak to je konec. Tak, vystupte si hezky. A musím pryč. A musím pryč, protože tohle to ne. Takhle by to nešlo. Musím vyřešit jinak. Kámoši, pomozte mi, oni mě polda. Tak, ty tě schovejte. Schovejte mě. Vy tady nemáte žádnou základnu. Maria, co to je za gangstry? Jste motaj mezi bednama. Musím počkat. Doufám, že to auto samo zatím nebouchne. Že se jenom ničí, když se s ním jede. A že tam zůstane teda, jestli tam nebude vůbec. Oni nezmizejí. Musí zmizet.
tamhle je to auto. To znělo jako poldové. Já se ještě tady projdu takhle tudy. Teď to auto už tam stoprocentně nebude. Já musím jet asi autem, to se nedá tady odchodit u těch policajtů. Teď přijedou přímo policajti proti mně a sejmou mě. No, sně, no. A dvoje dokonce. Já se tady skočím. To oni určitě neumějí. Tady bude můj taháč. Věřím tomu, že tady bude. Je tady. Už hoří hodně. To není dobrý. No, tady se nedá projet, to se musí úplně jinudy. Já jsem myslel, že tady je rovina. Abych ho potřeboval aspoň odpojit a odvíst pryč. Tak. Tam je zrovna novej, já jsem ho postavil k tomu. Ne, nevadí, už se do něj bojím. Tak, se cítím trošku bezpečí. Třeba najít novýho. Ještě ty poudové mě tady furt otravujou. Ježiši. Tak jak já si těch poldů zbavím? Asi nijak. Zrovna když už jsou dva, já myslím, že se jich normálně zbavuju. Tyhle jsou zrovna nějaký urputní. Tam mám šipku, ale... Jsou přerušený koleje, jo? To jsem neudělal, jo? Já si půjdu do basy. Tak na to koukám. Ježiši, kam jsem se to dostal? Přímo do základy poldů. Naštěstí jsou neaktivní. Základně jejich. Ne, těch poldů už se asi nezbavím. Dejte mi trak, to tam odvezu. Ještě žije. Ještě jiný trak neexistuje. Co to mělo být? Co to mělo znamenat? No tak to bylo zajímavý. No tak nic. Vememe si sanitku a jedeme tamhle pro žlutý telefon u těch vědců. Jako jediný mám u nich respekt trošku. A tohle byl čistokrevný podvod. To je jednoduché a mise už tam stačilo jenom dojet. Panebože, jsem to měl radši risknout, jestli mi to vybouchne, jenže když mě sledovali ty poldové, tak co s tím? No, tohle jsou ty mý oblíbený. Takže potřebuju autobus, na který mi to ukazuje. Úplně krásně musel na takovou dálku. No ale počkat. To nemůžu dělat tohle, teď po mně jdou ty zajbacáci. Ježišmarja, tak se tady naštosujte po ten most ještě. No to neudělám. Tohle s tím autobusem přece, u těch vědců, žlutý telefon musím dělat, když mám hodný zajbacáky. A hodný zajbacáci jsou asi, když zabijím vidláky. Tak
bych to měl otáčet nahoru někde. Tady. Jste. Kdy to zase jedu? Si nemůžu vybrat normální cestu po hlavě. No, tak teďka snad rovně, tak rovně taky ne. No, pojďte nastoupit. Zase tady přičuchnu ke zbrani, tak. Ten raketomet v ruce, to není dobrá věc. Tak teď ještě někam jinam, já nepojedu tam, ale pojedu tady po hlavní. Je mnohem lepší. Tady jsem, dělejte ten krok ke mně, sakra. No, a zajebat su. Delegáty. Ze zajbaců, to je ještě nenávidějí. To budu muset udělat jinak. To budu muset zabít, no počkat. No já to neudělám. Tohle je od vědců. Teď jsem byl tady, jo dobře, takže já musím přijet tady vidláky, vyvraždit je, až mě budou mít rádi zajbacáci. To musím vyvraždit úplně všechny. Teda nevím. Nebo bych se tam musel nějak dostat, sebrat je, nabrat je a rychle zdrhnout, to se nemůže povíst. To zkusím tady je vyvraždit. Dobrý, no. Oni mě schodějí pod auto. No, mám dva životy. Takže já jdu zabíjet zajbacáky stejně. Protože já nic jiného tady... Ježišmarja! No, dobrý jo. Zajbacáky ne... Vidláky chci zabíjet. Zabíjet vidláky. Zajedu tam. Zabiju vidláky. Až budou hodný zajbacáci na mě, tak teprv půjdu k... Ne, to je taky blbost. To nejde udělat normálně. Já musím být se všema za dobře. Tak já půjdu. Půjdu k vědcům teda, pro ten, co kdybych si vzal zelený telefon, už snižuju nároky. A nebo že bych prostě zajel vědce a vzal si nějaký telefon jiný než tady ten blbej, kde musím být se všema za dobře. A vědci jsou zrovna mě docela hodní, že se mohl zajížit opravdu ty vidláky. No tak ještě to zkusím tady. Modrý telefon, to je o ničem. To mi to ukazuje zelený. Ale blbost, to mi ukazuje na té modré, ne? Ne, ukazuje na zelený, tak jo, dobrý, tak já jdu na zelený. Co mám dělat? Já nedojedu ani k telefonu. Že tady hážou pod auta. Zelený telefon. Já to je ono, ne?
To je ono, takže to je od tědlech. Musím tam k těm, tam k těm. A já nevím, proč oni mě nemají rádi, když to mělo být udělané nějak, že jsem v utajení. Oni mě nemají rádi jako mě, ale když jako dělám řidiče autobusu, by mě měli mít rádi. To nedám. Vidláky naberu. A uvidíme. Vidláky naberu a potom je musím zabít. Tím pádem na mě budou hodní zajbacáky a pak naberu zajbacáky. To je jediná taktika, co mě napadla, tady na ten telefon. Protože jinak se to nedá. Tamhle GTA to chci. Ať je to, co je to. Já mám jenom raketomet, to není dobrá věc. Tak první část. Horší je, že když to nevíde, tak na mě už budou naštvaný tyhle ty vidláci. Takže to je poslední pokus. Co tady můžu dělat? Tak. Jež. A poldy musím dávat taky bacha. A proč je zase jdu blbě? Po hlavní, ne? Tady po těch cestičkách. No, aspoň tohle je trošku větší hlavní, jo. Tak. Ještě další. Potom přijde ta těžší část. Jde právě teď. Musím zaparkovat. Že oni mě předtím hodili pod kola, že jo. Tak. No je to vůbec nevadí, oni jsou furt za dva na mě hodný. Tak radši zastavím tady. Tady je bezpečno. No. Bych potřeboval. Třeba spíš auto, abych je tady zajel. Nějaký. Ideálně jejich, aby mě neměli rádi. To nevadí. Hele! Flot dvě čárky. Jedna čárka, ale to mě nezajímá. Mě zajímají zajbacáci. Mají tři čárky do mínusu. Třeba aby byly na nule. Tak nemusím jezdit daleko, oni se tam budou objevovat furt znova, taky tam můžu zajíždět sem tam. Furt tři čárky. Tady je blbý místo na zajíždění. Nevím, jak dlouho to trvá. Než je přemluvím, aby mě neměli rádi. Třeba lepší auto tímhle se nedá, co to tady mají za vidlácký vozy. Ještě takovou hromadu. Tak bude jezdit do kolečka, bude klid. A že by to nějak zabíralo na tu reputaci, se říct nedá teda. Asi je musím vraždit ručně. No, to vůbec nezabírá. Podle mě musím úmyslně, tohle se bere jako, že umelem jsem je zajel. Tak to je hodný. Ale já podle mě musím takhle. No, už zmizela jedna čárka. A zajbacáci už jsou v pohodě, no a je to. Akorát, že teďka mě tady budou vraždit tyhle. Takže rychle do autobusu a mám to hotový.
Pane bože, to se mi snad zdá. První, do koho nabourám, je Polda. Pojďme pryč. Tak, teď už to snad bude v pohodě. Já rovnou můžu začít pracovat pro zajbacáky, i když... Co to, kam to? Vehicle? Cože, na čem? Nevím, co jsem sebral. A nevím, proč tyhle idioti mě tady sledujou. Vy vylezte. To blbý, co? A pojďte za mnou. No, pojďte. Hezky daleko od toho, abyste se nemohli vrátit. Tak, a teď vám ujedu. Musím tam takhle kolečko. Vyzvednu konečně, koho mám vyzvednout. Šmarja. Nemůžu mít průjezd. Se na mě naštvou ty zajbacáci, už jsou neutrální. A ne, bože, už zase tyhle ty paka. Jak to, že si tady nechávají jezdit Poldy? U gangstrů. Normální. Tak, vylezte si hezky. Vás musím zabít, no. Nastupte ho, ne, hodí mě Polda. Tam teď. Nemluv s vidlákama, s těma už nemluvím. Tak asi ještě další Z-ka nabrat. Já už je vidím. Tak rychle pryč. A Polda už je v tahu, tak konečně. Teď opatrně. Všechny je přivez do vývojářského centra a rychle. To je jako centrum gangů vývojářů, nebo vědců. Hlavně tady nebudu skákat z žádný skály. To je nějaká úplná tma. Krát, co to je za uličky? Že se dá projet. Zrovna takový provoz tady je. Žiši, to se mi snad zdá, ty blbci tady stojí a čekají, že jich někdo nabourá. Já jim to přání zrovna vyplním. Víš, já jdu ještě někam na konec světa, ne? No, že, to je poudové a ještě mi to hoří. Jsem mohl jet jako celou cestu tady po hlavní silnici, to mi ani neříkejte. No tam prostě neudělám ani jednu misi už. Už je konec. A vezmu nějaký kanistr. Konečně jsem tady. Vypadni. Tak já vypadnu a jdu. Zase zavřený. A jdu radši pryč. A nech mý klony, aby udělali svou práci. Tak, dobrý. Jo, takhle. Oni je tam dodělali v tomu. No. Já jsem je tam přivez a oni se na nich pomstili. Tak. No, tady na to nemám. No, jenom žlutý telefon, ani na červený mi to nestačilo, jako a práce. Tohle modrej, ten vůbec nechci, tady mi zase něco zajede, tady člověk nesmí ani vstoupit do silnice. Tak, chci další žlutej. Ktože žlutej ukazuje tady? Oni, kruci. To není žlutej, tohleto. Oni už žlutý nemají určitě. Mají dole.
co jsem si to zase vzal. Já myslel, že to půjde takhle z nouze k telefonu, ale ne. No, to je umlátí prostě. Odjeď, nastup bezpečně a jedem. Tak. No. Dva nový telefony. Labrantův plán. Co je? Zajbacu populace se rozrůstá. Navštiv vesnici a sníž počet jejich statistický medián. Moment, ale s těma jako... Jdou napřed sami, jo? Počkat. Jste se mnou všichni. Kam šli? Oni mi utekli někam. Ty další kumpáni. Těch bylo víc, ne? Než tři. Tak teď už můžu jet autem, no. Když už mi zdrhli. Dejte mi nějaký auto. Tady stoupnu si tady do křižovatky a okamžitě mi něco... Něco dejte. Něco normálního. No, podle třeba. Sami kysny. Limuzínu taky nech. Tak dobře, jedeme limuzínou. To jsem ještě nejel. Je nadupaná. Co na to jede? Tady zase kopeček, na to nesmím zapomenout, ten je smrtelný. Kor, když se zaseknu někde v rohu. Na začátku nebo na konci. Já nevím úplně, jestli jedu dobře. Asi jo. To je nějaký oddělený celý ten ostrov napravo. Asi jedu blbě tentokrát teda už si myslím. Nějaká speciální zatáčka. Doufám, že to má zábradlí, abych neslít. Vypadá to, že ne. Trošku bojím. Ale došel jsem sem. Tady je vesnice. Teď. Teď mu je jedno, koho zabiju. A musím jich zabít 47. No, to je sice hezký. Jak to, že oni je nezabíjejí? Ale já si radši vlezu do jiného auta. A už je zabíjejí. Čekat, zabíjejte je dál. Věříte to za mě. 47 ještě. To tady je. Oni asi poumírali, ne? Že tady jenom jeden se mnou. To se moc nepředvedli teda. Se můžou taky pohnové. Doufám, že je to sanitka. Jajajaj, už asi nežije. Jau. To bude lepší jet autem. Ale tímhle ne. To musí jejich. Ono to dobře zatáčí. Já nevím, jestli byl gangster úplně tohleto. Zajbacáci dostávají teda. Ještě 32. 29. Po mě nestřílej, jak je to možný, my se bojej. No teda většina. No to je vlastně logický. Když se na mě řítí auto, tak když bych asi udíkal. No, tohle je dobrý. Jejich vlastním autem je zabíjet. Tak ještě 22. Ještě.
to zatáčí dobře to auto, když není rozjetý. Možná i když je. No, tohle už je problém. Tak měl asi začít řešit. Ale tenhle střílí tou rozdvojkou, ale ten se nemůže trefit, když střílí pidlovoce. Vem si to auto. Dobrý. Tak, v autě je to mnohem lepší. Kolik ještě? 6. 5. Vědci mě mají rádi. Zajbacáci mě nesnášej, ten nějaký kulomečík, k tomu radši chodit nebudu. Dobře, komplet, 50 litrů jsem dostal. Super, teď bych se ještě chtěl dostat odsaď. Hořím. Nechci zastavovat. Jdu pryč. Jsem pryč. Asi žiju. Musím se dostat tady z té vesnice, co nejdál. Jsou taky zlí. Má zbraň nebo nemá? Ale to, že nemá. Co to je? Oni měli si schovanou v kapse nebo co? Rychle do čehokoliv vlezu. Rychle pryč. To jste přehnali. Tak. Musím odjet dál. Je to nebezpečný furt. Nechci zajíždět sem dolů. Teď jsem furt někde v nějaký nebezpečný oblasti. To snad bude dobrý. Tak, můžu ke žlutým, vzít si tam... Panebože, červený telefon. Zastavte, vylezte a já jdu pryč. Jo, zapte, tak hezky. Už mě chrání někdo. Jdu z... Mám jít k tomu červenému, já se bojím. To zase bude něco s poldama. Musím otestovat, to bude určitě jednodušší. Tak a pro červený foun? Jsi to měl nejdřív uložit asi. To je blbý, no. To bych měl. To je rozumná věc, takže já to neudělám. Taxi zrádce. Náš prototyp dálkově ovládaný taxi potřebuje dobrýho operátora. Jako tebe. Jako seš ty. A pokud to dokážeš, pokud se osvědčíš, bude pro tebe další práce. Tak dálkově ovládaný to mě nemůže zabít, ne. Maximálně se mi to nepovede. Tudy nevylezu. Tudy asi nevylezu. Vylezu někam na střechu. To znamená, že se zvyšuje riziko zabití z výšky. Tady jdu ještě výš a úplně někam dál. Já jsem si dokonce měl jít. Jsem ani nečekal. Tak dálkový ovládání. Taxi. 5 kol mám v oběd. A pokud překonám rekord, tak mám tu práci zajištěnou. Dobře, no. No ale teď... Aha. Jaký kolákám? No takhle to nepůjde. To asi nebude moc těžký, takže nesmím akorát... blbnout. Uf. První kolo. Hehe, to ani nevím, že něco takového tady bylo. Jako když jsem se sem nedostal, tak to ani vědět nemůžu, ale... Nikdy jsem o tom neslyšel a neviděl nic. Tak to bylo těsný, to jsem málem skočil do vody.
teďka jedu dobře. A stejně to natěsno. Ani nemůžu koukat na čas, kolik mi zbývá. Čtvrtý kolo. 47 sekund to bych měl dát. Nevím sice, kolik mi trvá jedno kolo. Cože? Aha, já jsem to dal. Výborně. Dokázal si to. Neřeš ten bordel, že to vybouchlo. Neměli jsme čas testovat ten systém dostatečně. Aha, takže já jsem to nedal, on to vybouchlo, protože chyba. Tak, myslíš si, že dokážeš jet kolem města? To je to ta práce. Jako ono. Doufám, že nejedu sám se sebou. Je určitě nebezpečný. Potřebuji sebrat 3 podezřelý vědce. Takže jdu pro první vědu. Jsem mohl jet i já, ne? Se nemusel na dálku ovládaným autem. No ještě, že to není na čas. A je po mně. To už jsem, já jsem chtěl vystoupit, ale vlastně nemůžu, když tam nejsem. Ale GTAčko bylo nahoře, raketomet. Tak, nastoupil. Tak, teďka ho odvez. Ne, teďka to zničí, jo. Mám to zničit, za to mám zničit. Prostě mám spáchat nějak sebevraždu s tím autem. To umím. To mi jde nejlíp. Aha, to takhle. Zábradlí chybí. Tak, tenhle taky musí umřít, takže je dalšího. Aby se nikdo neradoval, jenom mi dali rovnou další cíl. Čekal jsem ovace, ono nic. Vypadá jednoduše. Těžší je někam dojet neporušený a podobně. No, ty taxíky teda moc nejedou, já jsem zvyklý, že taxíky jezdí vždycky dobře. Jako špatný to není, ale že by to byla nějaká paráda. No, už je to tady. Pojď, ten aspoň jde ke mně, ty ostatní vždycky čekali, pokud tě nezabiju nějak. Dokud k ním nepřijedu a pak je nezabiju. No kde se tady zabiju teďka? Nějak rychle. Nějaký kopeček by to chtělo. Nebo něco, co je tohleto? No to je blbej kopeček. Hele, ale tam je bomba, to bych si mohl koupit, to bych musel platit, to nechci. No tak já to takhle prostě obourám. Asi mě tohle to ničí, když jsem takhle pomalej. Asi moc ne. Ale tady, tady by mohlo jet takhle dolů. Mohlo. A tam byly nějaký složitý cestičky pro pěší. Tak další. Jeď, nevidíš, že jedu. To byla chyba. Já se skočím. Co je? Jak to? Taková hezká mise. Ježíši Maria.
To nepřežil čelní náraz, no to je trapný vozítko teda. To je zase nějaký podvod. Předtím mě to taky takhle trapně zabilo. No a teď ještě nevím, kudy se mám vrátit. Tamhle chybí plot na levo, to vidím. Ale tam se moc skákat nechce. Ale můžu si vzít červený telefon furt, takže bych to mohl opakovat. Ale já nechci opakovat ten zájezd dokola. Mě z toho bolí prst, tak ho musím mít furt na plynu. Jsem si měl přenastavit to tlačítko, protože to je peklo. No, zase musím dělat zkoušku, jo. No jasně. Sakra. To mě štve. No já si nemůžu předělat to ovládání asi ani. Ono by mi to zase spadlo. Radši to nebudu pokoušet. Hleda, že bych našel místo, kde si to můžu uložit. Seber to. Rost. Tak jdem na to. No, takže pět kol, sakra. Ani nevím, kolik mi bylo sekund. Podle mě nějak tak 20, protože jsem to ani nedojel, že jo. Hlavně nesmím umřít tady na tom skákání přes vodu. Já nevím, proč to říkám vůbec. Hned první kolo a je po mně. V tomhle to bude obtížný, ne abych to stihnul, ale abych neskočil do vody. Taková lehká mise. Kdybych nejel tak blbě předtím a nenaboural tak trapně, já jsem mohl jít opatrnější, tak se to nemuselo stát. Už to stačilo jenom dojet, teď je to úplně jednoduchý. Tam je nejtěžší tady to, obě těchto pět kol. Necelých. No a teďka já už to nedám. Teď jsem zjistil, že je to těžký přeskočit tu vodu. Předtím jsem to nevěděl. Takže teďka už to nedám. Poznám? Dokud člověk neví, že je to problém, tak to dá. Jakmile zjistí, že je to těžký. No. Jenže abych si mohl vzít maximálně žlutý telefon, jestli tam ještě nějaký je. Na to zvědavý. Zatím nejedu úplně nejlíp. Úplně jednoduchý, jo. Stačí jet rovně, no. Takový problém to není, jo. Dobře. Tu 20. Takže se můžu všude zaseknout klidně. Ne. Prostě já se musím nabourat do zdi, abych se odrazil. Stačí jet rovně a nejet úplně takhle blbě. No já už to nedám. Navíc mě z toho bolí palec, jak musím držet dopředu. Což musím je normálně teda, když i teď, že jo, ale teďka na ničem nezáleží. A tam o to víc to mačkám. To já nevím, já to zkusím ještě jednou a pak pojedu jinam, protože tady zkouším nějaký testy, který jsem 100krát udělal.
pořád někomu něco dokazovat. Kdybych nevěděl, že ta mise je tak jednoduchá potom. Kdybych to ani neřešil, jako tam tu misi s tím svatem. Ale tohle. Má sranda. Ještě navíc nejzábavnější na tom je, že toho taxíka mám potom zničit. A nemusím se strachovat o svůj život. Takže mám vlastně nekonečno pokusů, no, což je super, ale... Když neumím najet rovně přes vodu, tak to je potom těžký. To ani neumím sebrat už. Tak zapínejte. No to musím, nemusím to zmáčknout, musím čekat. Čekám tak. Zase skáču šikmo. Proč skáču takhle blbě? Ještě jedno. Vždyť stačí skočit rovně. Nepotřebuju, já vím, že potom potřebuji zatočit. Ale ne, nechci šikmo, chci rovně. A furt to šteluju tam, abych šikmo dopadl a pak to narvu do zdi. V prvním kole, to snad není pravda, já to už prostě nedojedu. A proč je to tak daleko, sakra, taky by to mohlo být tady za rohem, že rovnou jdu. Vemusí telefon a nemusím tady chodit týden. Asi proto, aby to nebylo tak lehký, jo. On si tady zase na druhou stranu naberu maximum nábojů, takže když to nedám, tak něčemu to bude dobrý. No to jsem poprvé ještě spěchal. Ale nejlepší bude, když náhodou to přeskočím po každý a nestihnu to tentokrát. To je poslední pokus, i kdybych já nevím co udělal, tak jdu na jinou misi. Já už jdu zpátky rovnou. Takže víme, jak to dopadne. Dopne se to, doufám, i tak. Dobro to. Už jsem začal pochybovat. No, ale tentokrát z dobrý cesty. A to jsem nedělal ale úmyslně, jsem jenom vybíral. Když se jede normálně, tak to je. Teď to dopadne blbě, ale jsem rovně. Radši jsem už nezatáčel. Tak, už mě nebudou otravovat ty světla. Jsem oboje sundal. Radši jsem nezatáčel, když jsem viděl, že jedu do zdi. Mohlo by to být horší. Ještě minuta. Teď jsem to musel vybírat. Poslední kolo. Poslední skok. Dobrý. Můj prst. Tak, a teď už by to měla být pohodička, jo. Na čas to není nic. Jenom vlastně musím jít opatrně, takhle nebourat. A bude to. No ale ten plyn si opravdu musím předělat na jiný tlačítko. Příště. Nebo až si to uložím. Tady po té misi bych si to mohl uložit. Najít ukládátko. A tak teď půjdu úplně jak mimo ní. Tak.
zničit. Přesně víme, jak na to tady. Další. Zkusím to střihnout. Tak tam jsem úplně nechtěl. Bylo zrovna trošku nebezpečný. Tam jsem se mohl nějak divně zaseknout a mohlo mě to zabít. A tak by mohli vypravit normálně další auto a bylo by. Přece není problém. Tak. Ještě se tady může stát druhá věc, že já ho omylem zajedu. Protože on ke mně běží. Mohli tady zabít oni, ne? Vidláci, ještě nemají rádi. Oni po mně, nevím, jestli po mně budou střílet. Tady nejsou nikde. No, střílí po mně, to dobrý. Využijeme nepřítele, aby nám pomohl. Tamhle jich je víc, tenhle je neschopný. Ustřílí dozad. Tak. A teďka to neskazit. Podle mě to bude poslední už. Ježiš. To se mi snad zdá. No tak už to nejdu dělat. Stačilo. Oni mě poslali někam k zajbacu asi. Nebo to byli vidláci. To vypadalo hodně naštvaně. Nechci to. Takovýhle kšefty. No, kdybych to mohl opakovat bez toho závodu, to by to ještě šlo, ale tohleto... Je to sem. Třebuji žlutej telefon. Červený, ten nechci, žlutej. To není on, ten je tam až zatím, to už vím. Tady pojedu dolů a tam mi to ukáže, že šipku. Ani mi to ukazovat nemusí. Tak vezmu si tenhle bližší. Redneck útok. Útok na vidláky. Ožralí vidláci používají nějaký generátory a na tom trénujou. Jdi. A připrav ochranu pro náš zdroj energie. Trénujou na našich generátorech. Jo. To si dovolili moc. Cože? Ježiš, co to tam? A proč mi to ukazuje nahoru? Potřebujeme aspoň jeden generátor v celku. Takže je dobře obraň. Já to mám na čas. Ani si to dočtu. To bylo rychlý. No, tak mohli by mi to nejdřív vysvětlit, jako co mám udělat a jak a čím. A pak teprve jít na to. Já mám poslední život. A kdybych to věděl, jo, tak si vemu nějaký rychlý auto a prostě přejedu. A oni tam stáli u těch generátorů a nic nedělali? A nebo to byly ty hodný a oni šli na ně? Nevím. Já mám pořádný auto, s kterým bych je mohl krásně zajet. Takže si vemu tu misi znovu. Jestli si mám brát
Já jsem to nechtěl. Něco s nějakým dětkem. Experiment na vidlácích. Profesor chce. A vybraný je někdo, komu říkají děda. Nejdřív potřebuješ Lukasu nebo co. No, omylem jsem si vzal jinou misi, ale nevadí. Tohle bude třeba ještě bezpečnější. Ale tohle už se mi nezdá, jestli všechno hraje pod mě. Budu muset příště zkontrolovat, jestli to mám opravdu tak nastavený, aby se nehrálo pod mě. Vidláci mě nemají rádi, jsem krát. Lepší než zajbacu, to jo. Ne. Ještě dál jedu. Jako oni chtějí závodit, jo. Zase nějaký závod. Tři uteklí lůňáci vyhrajou. Vyhrajou tenhle pick-up. Mě to zajímá, jaký závody, já vás jdu odpráskám toho hotovo. Co budnete? Já jim to mám ukrást a odvíst, no tak to jsem jim měl zajít. 3 minuty. Na čas, tak to se mi nelíbí. A tam to bylo taky na čas. Já tam poklidně vystoupím a jdu si tam. Uhni. Já mám zajet, sakra. Tady jo. Je tady nějaký člověk? Co chce ten člověk, sakra? Mám zajet nebo co? Co je? Co to mělo být? Co mi letělo? Ach jo. No tak to se moc nevyvedlo teda. Zapte se, dejte mi věci, tak. Takže znova a lépe. Arachnid. Wormly, Arachnid a ještě něco tady bylo, nějaká ulice. Morton. Jsem v životě neslyšel, co jsem tam jezdil. Počkat, nemůžu tady ještě... No, to si tam nenastavím. Jo, já to zkusím. Já dám. To vypnu. Takhle. Já se tady podívám, jestli tady nemám opravdu zapnutý ten... tu noc. No, ne... No, mám? Proč se tam mám zaplý? Pane bože. Člověk tady jezdí v noci, když nechce. No konečně normální barvy, teďka mi to půjde. A nebože. Tak nebude to sice tak hezky osvětlený, ale aspoň to bude vidět. Jo, úplně jiná hra. Ale to počkej, kdo je na mě? Jo? Vidláci jsou hodný. Tak jdu k vidláku. Troubil jsem dost. Tak oni sem dělají cestu a nedají tam... Dají tam zeď. Co byste jim řekli? To sem. Tak Montana má... odminovaný nějaký auto.
nějaký pick-up a chceš ho získat, jo. Tady bude Montana, dobře, jdu na to. To zaparkovat. Aby jsme je otestovali výbušněm. Tam zaparkovat někam nějakému nákladňáku. Co to tam je na střeše? To jsou asi jenom okna. Jo, jsou okna. Takže sem. Ta šipka. Ne, tak sem ne. Tak asi k tomu baráčku. Tak. Takže já to aktivuju a zdrám. Trošku zametlo se mnou. A já jsem to chtěl vidět. Je, on se to srovnalo se zemí. A Poldové jedou po mně, jo. Ale záchod. Záchodový prkínko tady stalo. Co je tohle? Jo, on tam někdo seděl na záchodě, tady je obtisknutý. Ach jo. Nejenom, že je tam jeho mrtvola, je tam i vypálený do země. A teď jsem si ani nepřečetl, co mi to psalo. Ale pokračuju v misi. Takže jsem to testnul asi úspěšně. Co je zase tohle? Nějaký nájezd, já oni nepřejedu. Čekat, on se dá je tady rovně, ne? Nedá. Co si musím pořádně rozjet? Ale proč je tady to jiný? Tam zkusím trefit. Ne, tam prostě nejde, ale pešky. No to nejde ani pešky. No tak já nevím, co to nejde to zničit, nejde. Brokovnici si nechám. Ale, nějaká speciální limuzí? Ne, to je auto naložený na tom. Na tom přívěsu. Ježíši Kriste, policajti otravný. Úplně na cizím pozemku tady machrujou. To vezdí do stodoly. Tak, vylezte a vypadněte. Doufám, že za mnou nejdou, co samozřejmě žijou. Jdu se cejmout. Chtěl bych si vzal to druhý auto, jenže oni tady otravujou Poldové. Tak pojďte. Teď nejdou, když na ně čekám. Já, nechte mě, prosím vás. A už jdou po mně oba, to je super. No, aspoň jsem se jich bavil, no. Aspoň ještě chvíli žiju. Tak co teď? Zajbat, co se zabarikádovali. Barikáry, asi to tam mám zaparkovat, no, ale to je zase těm, který mě nenávidějí, sakra. Abych si tady napsal nějaký plány, jakou misi, kdy, pro koho brát. Poldové v klídku. Šimre, jako by nestačilo, že tady bacové mě nenávidějí. Tady otravují Poldové.
teď už se nedostanu. Už mi dvakrát odevřeli dveře, ale nepomohlo jim to. To mi ani nepomůže to, že bych se šel někam obarvit, když mám gangsterský auto. Ale dřív ty dva poldové mizely, přece teďka už nějak se mi zdá, že nechtějí zmizet. Jsem to přejel. Ne, tady nejsou zajbacáci, ne? Co se tady děje? Počkej, musím odprásknout. Pryč, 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 pryč. Poldové tam jdou, poldové je to sejmou. Ale komplít, super. Poldy to asi sejmulo, 30 litrů. Jo, jsou tady natažený. Zajbaců nevědějí, kdo já jsem. Tady máš 30 litrů. A pokračuj a budeš jeden z našich dobrých hochů. Pořád je tady hodně práce pro takový lidi. Dobře, takže já jsem to tady odbarikádoval. Ježiš. Dobře, tak si tady buďte. Co pryč? Takže, kdo mě má rád? Vidláci. Jdeme pro červenou misi k vidláku. Ale proč? No, mám 4 životy, jak si to ještě nemusím ukládat, jo? Na střeše auto, to je divný. Dobře nezaparkoval, jestli jsem ho parkoval já. Jdu v cestě. Tak červený, bude tady. Asi jsem měl jít nahoru, bych řekl. Jo. A tady je GTAčko, to si vemu. A moje frenzák, ten toho si radši nevemu. Jo, počkej, tady je ten divný věst, nevěst. By to šlo třeba tudy. Nešlo, co to... Nevím, co to znamená. Jdu si... obtisknu tady ten člověk. Ježišmarja, kam to vede? Tak tam se bojím autem. Tady takhle chytře zaparkuju, bych mohl rychle odstartovat. Doufám, tady není ani zábradlí, tady se bojím i pěšky. No, dobrý. Molotov. Tady ještě něco, třeba život. Někam to vede. Ale tam radši nepůjdu. A ať to aspoň není na čas. A ať to není k zajbacům. Gang car. Já a moji chlapci půjdou proti vědátorům. Ty jsi dobrý, takže se připojíš pro zábavu. Za prvý znič 5 meteorů. No to jsou ty auta jejich vědecký. 5 vědeckých aut. Nový pohodě, ne. Ale prozatím. No. Takže to bude jenom začátek. Já to zkusím vzít tudy. Nebudu nastupovat do žádného auta, protože oni mi pak utečou, když se tam nevejdou. A to vypadá bezpečný. Mám ještě plný gang a myslím, že mě tam někdo zůstal. Vy tupci, ježiš, vy neumíte projít ani tady chodbou. Chcete tady něco vymýšlet? To jsou opravdu vidláci. Kolik vás je? No podle mě někdo chybí. Aspoň 2. No, to je dobrý, no. Tak já se tady projdu a už mám o 2 lidi mín. Ježíš, tady skočí do vody a tamhle zrovna GTAčko, to chci. Neskákejte tam. Já si ho radši nevemu, já jim nevěřím. No počkat, tak blbí zase nebudou, ne. No, proto. Dobře. Pojď. Ale já jsem tak blbej. Já tam klidně spadnu. Musím někudy skočit. Aha,
tady můžu odskočit a jenom autem. Takže zpátky. Teď jsou takový schovky všelijaký a cesty. Ty tupče, kam jdeš? Já jsem tě viděl. Pojď počkat. Pojď. Tak. A hezky tudy všichni se mnou. Tak. Hele, se připojil ten ztracený, že jo? Teď už mám o jednoho víc. No jo. Hehe, tak by se mohl najít ještě ten jeden. No, když jdete takhle rovně za sebou, tak vám to jde. Tady si vezmu flašku. Musím opatrně, abych hlavně nespat já. Tak do auta nejdu. Tak vezmu si molotov, jo, to úplně nechci. Vezmu si klasiku asi, podle toho. Tak a jdu pěšo. Doufám, že něco budu dělat. A nebude zase všechno jenom na mě. Že se mám připojit, říkali, ne? Že to mám všechno zařídit. Ježíš, to je zase tohleto místo, abych to tady odprásk ideálně. No to asi nepůjde odprásknout, kdybych tam udělal molotov. A to jako počítají s tím, že já tady budu chodit takhle pěšky, nebo co? To je divný, ne? Pojď sem, já tě moc dobře viděl, že si to vzal jinudy. Chtěl se ulejit. Teda to by nešlo. Kolik nás je? Počítáme se, urobíme prezenčku. 3, 6, 7, jeden chybí. Ale prostě nejsem jistý, jestli chybí, takže... Opatrně přes přechod. No tady vlastně přechody nejsou. Ta hra není vůbec podle reality. Tak, jak já zjistím, když jsem na tom jejich území, sakra? Asi půjdu ještě dlouho, jak je poznám. Jo, já mám zničit ty auta vlastně, já chci tady vraždit lidi. A to oni asi začnou útočit sami. Pojďte sem. Jsou ty hezký hubený auta s tím zlatým znakem. Jsme všichni? Doufám, že jim stačí jakýkoliv auto, a ne zrovna nějaký určitý. Nevím, kdo to byl, ale někoho jsme zabili. Já to nechtěl. Oni si začali. Poldové. Oni je vyřídili. Ale ještě jeden polda. Nestřílej do toho, ty blbče, když jsou tam naši. Aha. Kam? Co to? Tak je vyřiďte a pojďte. Oni tady všichni chcípli, ježíš, to jsou paka. Ježíši, oni tam spáchali sebevraždu. No tak teď už můžu jet. Machine gun, no. Ale bylo dobrý, že po nich nešli polové a teďka, když to budu řešit já, tak po mně půjdou. Je, tam je to hezký auto s křídlama. To si nevemu, no. Moc daleko. To mi nechtělo chodit tak daleko. Já, takže naše výprava skončila nezdarem. Tady nějaký X-ko, to taky neznám. Uf, oldové nemají oči vzadu, to dobrý. Tak tady. Mám začít ničit meteory. Jeden tam projel. Parkuje tady náhodou, parkuje žlutý, ale ne meteor. Zelený se. Tady seš. Počkej na mě.
Já mám takovou plečku, která zase vůbec nejede. Nebože. Jsem si měl koupit nějaký zbraně a když nikdy nebyla ta prodejna. Kam jedeš? No kam jedu? Sleduju ho. Se nemůžu trefit. A půlda jde po mně. Doufám, že ho se třesu zase. To už ho tam nepatří. Pojďte, no střelil jsem mu dozad, ty jsi ale blbej, co? Škoda, že ho to nezabíjí asi. To byla sranda ještě větší. Po hlavní silnici nemám jezdit, když potřebuju zdrenout. Tamhle byl meteor, tady je meteor. Takže po mně jdou polnové, to bych neměl vylejzat. Se trošku bojím vylejzat. Co bych to udělal takhle? Já jim ukradnu to auto. To by nemuselo tolik vadit. Pak někde v bezpečí ho zničím. Nějaká muzika tam hrála, úplně jiná. Sleduje furt. Chce to auto zpátky, nebo co? Odjet někam dál. Další meteor. Odbouchnout jedním, dva. Trošku dál, to bude nebezpečný. No, zabralo to, ale nebyla to řetězová reakce. Je na čase jít pryč. Co tam dělají? Hasiči hořej. Dvoje hasičí chcípli. Já jedu blbě. Ještě dva. Překáží tady hořící policejní auto. Ale tam zrovna jel. Přechytnu jinýho. Oni furt jsou neutrální, tak je to ještě dobrý. To nebylo hezký. Ale... počkat, to není dobrý nápad. Když on tady ještě žije, on po mně bude šít. Ale mě tam zase otravuje, zrovna tam byly tři, sakra, jsem mohl tak krásně dokončit. Já potřebuju najít jedno. Já ho zablokuju, jako jsem to udělal předtím a mám tím pádem dva. Tady se dá jezdit spodem, tam jsem se ještě nikdy nekouk, ale teďka to nebudu zkoušet. Tak, zastavte si. Čekajte, tady za parku, tak. Ještě blíž. Tak. Teďka vezmeme si něco bezpečnějšího, třeba tohle. To jsem ještě nepoužil, takže je to dost bezpečný asi. Tak, aha. Hoď! To hodil pod nohy málem. Počkej, asi musím díl držet. Jo. Připlo to. Jo, ale jdou po mně poldové. Sakra, rychle to odpráskni. Po mně jde milion policajtů. Signál. Tě odhodil ten blbej výbuch. Idiotský policajti. Jenom milion policajtů všude. Už jsem to měl. A kdyby mě neodhodil ten debilní výbuch, tak by se nic nestalo. Mě to hodilo k těm poldům. No. Huh?
Já se musím k vidlákům a zase znova, jo. Jo, tady v tom druhém městě neudělám opravdu nic. Počkat. Já bych tam mohl vzít tohleto auto. No, to je ten meteor, že bych měl jeden už připravený, ale to je zbytečná komplikace. Dejte mi něco prostě. Co ty tady zajíždíš, taxíku? Kdo jsem? Zajíždí lidi. Můžu jenom já? Ani jsem nezjistil, co byla druhá část té mise. Že blbí policajti. Jdu si do svýho auta. Mu říkám pořádný auto, to je nejlepší. Tady když vyskočím, tak poletím tímhle směrem. Skočím tady za plot. Vezmu si tady akorát možná tu zbraň. To je jako celý, kvůli tomu to je ten skokánek tam, jo. Že si vezmu zbraň do auta. No, tak to jsem... Chtěl jsem to využít, ale... To je takovýhle opičárně, která by se mi sice teda jako hodila. Se mi úplně nechce, ale GTAčko. Co to tady po mně střílelo, nebo co se tady dělo? To byla šipka asi. Tady to složitý braní mise. S těma všema vocasama. Který stejně se tam spáchají sebevraždu, než vůbec začnou dělat to, co mají. No já zase nic nemám, já nemám ani zbraň. No. Bych se na ně vykašlal a udělal všechno podle sebe. No, místo 50 lidí jedeme dva. Oddálený. Co já tam budu řešit? Asi musím někde sebrat zbraně ještě. Už teda nevím, kde vem. Musím koukat na cestu. Policajti! Jediný na celý ulici. Počkat. Ono bylo něco červeného a to bude asi životnost, že jo? A ještě to tam tak schovaný, to nevím. Já jsem to tady někde viděl. Tady jsem někde zahlíd něco červeného. Tamhle. X-ko. Si vemu. Tam někoho zmasil. Ale to je nějaká chodbička. A nedá se tam jít. Rychlý nabíjení. Pořád nevím, k čemu to je. Když já nenabíjím. Nestřílej do těch policajtů, proboha. Já ho nechci sebou ani, radši. Dobře, jseš tady někde? Kde jseš? Já tě vemu. Nevím, kam šel zase, když už... Není to on? Není? No prostě zdrojně. Ty seš, to seš ty, ne? Pojď sem. Nejseš tu. Odešel, vykašlal se na to. No vidláci, no, co od nich čekám. Tak, jsem tady. To bude složitější, protože nevím teda, jak je mám zroustit. Ještě jsou na mě hodný, tak jako... Hele, raketomet, tím je zroustím raz, dva.
Takže mi to tady dejte. Tady nazbírám trošku. 15 to mi stačí, nemusím ani sbírat. Hele, nevím, mi čuchá k zadku, já jsem chtěl to auto ještě použít. Tam je druhý, tak odpráskám toho druhého. Jakože jsem to nechtěl udělat, na dálku. To jsem nechtěl udělat. Tak, to jsem chtěl. Počkáme, až zdrhnou policajti. Zase nedočkám. Radši sednu do auta, to bude bezpečnější. Takže já musím do jejich území, když tady zrovna mají auto. Tři auta, nebo dvě tady měl. No, policajti, jasně, aby se nezačali machrovat zase. Policajti nemůžou nikdy vytočit. Ježiši. Je se nějaký kopec blbej. Ne, já chci nahoru. Pane bože. Ale, frenzák. 20 policajtů mám ugrilovat. No, to by se mi zrovna hodilo. No, zrovna jsem sejmul akorát dva meteory ještě k tomu. Tak ještě víc meteorů. Ježíš, tady ta díra. Tyhle ty kopce. Kolik mám času? Je nějak daleko, ne? Tenhle ten. Nechte mě. Co je? Proč nedraset? Já myslím, že už jsem dávno v autě. Ježíši Kriste. Pane bože, já to v životě neudělám. No a teď mě nemají rádi, no. Teďka už tam nemůžu blbnout. Kolik mám životů? Tři ještě, no. Budi. No. Vidláci jsou štěstím bez sebe, ale co já? To bylo taky jednoduché. Co se tam zase zkazilo? No policajti všechno podělali jako vždy. Dobře, chtěl jsem být hodný. Chtěl jsem, aby to bylo jenom mezi náma a jima. Chtěj se do toho motor policajti? Dobře. Je to jejich rozhodnutí. Jenom si předem vemu pár raketometů, no. Mně je to jedno, já to nechtěl. To tam zase nikdy nedojedu, co jsem si to zase vzal. Abych si tady mohl koupit, mám dost peněz, koupím si tady ty zbraně, abych nějakýho meteora odprásk normálně takhle. Bude klid. Vůbec ke mně ani neleste. No i když jeden by se mnou mohl jít, třeba kdyby mě pronásledoval vůl, tak by ho třeba zdržel. A to abych sem přijel s autobusem opravdu. Tak, teď si tady koupím něco hezkýho. Vidláci jedou na výlet, nebo co se tady děje. Volej, nechci. Mini, jo. Zlatý mini. Hele, mini, to by se asi hodilo líp než ty zbraně. Hehe, bude sranda. To mi neřekli, že tady mění krámy. Kolik to stojí?
50 tisíc, zbláznili se. Kolik jich mám? 10. No, mi to zase přišijou ty policajti, že jo? Kdyby to bylo aspoň anonymní ta mina. Musím vyházet aspoň všechny miny, to nevyházím. Než mě to odbouknou. No, nebudu muset vylizat z auta. Tady taky prodávají miny. Prodávají. Ale drahý pěkně, to už víckrát nechci. Jdeme na nějakou těžkou misi. Tak, jsem tady. Že po mně budou střílet tyhle prdi. Ještě jsem nepotkal žádného meteora. Tady. Ale co pro tebe mám? On uhnul. No samozřejmě, že mi to policajti přišili. Jezdí tady na hlavní silnici, tam mě policajti dostanou. No, uvidíme. A kde je další? To je tomuhle řve motor, to je hrozný. Nesmí ho moc blokovat, nebo on je schopný to obět. A ty sranda. Kam pak jedeš? Ty pojedeš tady do zatáčky. To je ještě vanda. Kolik jich mám ještě jedno? Jsem tady celkem v bezpečí na té silnici, až na toho poldu. Proč on nejede? On vystoupil, ten blbec. Teď si na to najedu já, ne? Musím pamatovat, že jsem tam hodil minu. No je tam ta mina, sakra. A je to. Úplně jednoduchý, no, když se použije správný nářadí, tak to jde. Co po mně chce? Něco po mně chce, ale tak po mně všichni střílejí, tak já nemůžu číst. Vesnice, zajbacu. No, jasně. Něco o zajbacu, ty co mě nenáviděli, to je maximum. No. A tohle bych chtěl namontovat nějaký tlumič vejfuku, to řve, to je strašný. Sekněli tudy. No, ale počkat. Já jsem tak trošku zničený a když tam vlezu, tak už nevylezu. Do těch slavný vesnice. No, to nevylezu. Pět? Pět zajbaců mám zabít asi, nebo co? Zajbaců aut, bych řekl, že tu asi bude ono. Poučení číslo 3897. Neházejte miny, když couváte. Nečekal jsem, že to bude takhle promakaný. Asi je to hází za mě, no. Já jsem úplně nedával pozor. Jsem třeba čekal, že tu minu toho hodí pode mě, až odjedu, tak se aktivuje. Zřejmě ne. No, chtěl jsem na něj vyzrat, tak jsem na něj nevyzral. A už mě nemají rádi vidláci, já se tady sám páchám sebevraždy a oni mě nemají rádi. Tak to jste přehnali teda. Ale tohle je zajímavá, my se tu chci udělat. Tohle je zase nějaký... Mare... Vehicle... Jdu někoho zajet. Tak mám pořádný respekt. Neutíkejte, já vás musím zastřelit, aby to mělo pořádnou váhu. Ale GTAčku. Machine gun.
nemám moc nábojů. Já nemám vůbec to. Už mě mají rádi, už jdu. Už jdu. Aj, pryč. Dobrý. No, já nemám vůbec brnění. Jste machru v nepřátelském gengu. Co jsem to sakra ukrát? To vypadalo jak nějaká plečka, jede to jako blázen. Tady máme... Tamhle klíč, hele. Já si jdu pro klíč. Dva životy, násobič. Se divím, že není na nule. Já nechci tohleto tady. Nechci jít sem. Tady si chci vzít věci. Počkat. Ale možná to chci, tam jsou jednodušší úkoly. Neviditelnost. No, nevím, k čemu bych ji tady teda měl. Tak já si vemu něco. Beson Burner. Jo, to je s tím Besonem. S tím Poldou. Překvapit ho. Ukrást Besona. Bude stačit. Dělám nějakou jednodušší misi a pak se pustíme se do týdle, protože ta byla zábavná. Kor s těma minama, jenže miny 50 tisíc. To nevím, jestli do toho chci dát, tak bych si to radši uložil, když já jsem udělal jsem vůbec nějaký pokrok. Já si vydrží na dlouho tahle ta hra. Xanadu. Já vůbec nikdy se nedostanu do toho místa, kde jsem začínal. No dobrý, já tady mám něco krást. Kam to jede? Ty parchante jeden! Jsem si kvůli tobě střelil do svého auta. Ježišuji, mají plamenomety. Vytahovat takhle na ulici. Jak, je, jak to tady skončilo, když jsem se o tohle pokoušel minule? Špatně. To je mi jasný. Skoro jsem to ubrzdil. Hlavně, že stojí na červený, to je důležité. Tak to mám zase podminovat. Jo, to je pod ten... Jo, to je s tím nakladačem, s tím táčem. Tak jsem to tam všechno krásně připravil a pak mi to zkazili samozřejmě zase policajti. Mi to ukáže, který mám sebrat, že jo. Dej mi šipku. Já tam dojdu pěšky, klidně. Nebo ne? Nebo ho mám ukrást? Asi ho mám ukrást. Tak kde je ten taháč? Tady na skvál nikde nepojede teďka. Já nemůžu koukat na cestu, když koukám, kde jede jaký táč. No nikde není žádnej, no zrovna. Tady.
že mi zase přejedu, když nastupuju. To je nejvíc nebezpečná věc, nastupovat do auta. Mě to jedu. Nejel moc dobře. Dobrý. To a rabe to jako blázen. Doručím přívěs, oni to naložej. On to naložej, kam došáhne, to je vymakaný, že nemusím na jedno místo. Dobrý, můžu. A teď opatrně. Ne nabourat do policajtů. Se dvakrát stejná věc snad nestane. Nechci hořet. Jsem měl je dolů do prčic. To nedá úplně dobře řídit, teda. No, teď se po mně všichni půjdou, úplně bezdůvodně, že jo. Půjdu radši prostředkem. Bude bezpečný, tam nikdo nechodí. No jo. Je to takový hezký zelený auto, jsem ještě neviděl asi. Tady ten roh znám moc dobře. Aspoň si poslechnu pořádnou muziku. Policajti, vůbec jim to nevadí, že jdu po chodníku. A zdár, Poldové. Jo, tady mi falešně ukazovali, že tam mám zatočit. A ono to nejde. Asi musím tudy. Já vlastně neznám cestu, to je horší. Jo, dobrý, jsem tady. Vyjel úplně z toho ramena. Fireworks. Bude tady ohňostroj. Hele. No to je celý. Jednoduchý. Jo, jsem sem jednou omylem zajel. No tak když už jsem tady, tak si jednu vemu. No konečně, já se zase něco povedlo. No, tak ale všichni mě nenávidějí, bydláci mají radost, no, tak ještě tu druhou žlutou bych mohl dát, ale už bych si to chtěl uložit. Protože to zase už budu brzo na pokraji smrti. Tady jezdím všude možně, ale abych jel... Co to tady je? Second hand. Ale já bych se dostal tam na začátek. Wormley, hele, to je začátek. Ne, já si to chci uložit pro boha. Nechci tady někoho přejet, aby mě policajti tady snímali. Tam nahoře bylo něco modrýho, to mě nezajímá. Tady okolo toho jezdím furt. Arbo. To nechci Arbo. Já chci Wormley. Wormley. Dobře. To je dlouhá ulice. Aha, tak to budu hledat díl. Morton. Morton je ještě taky dobrý, ale Redemption už ne. Než peru dolů. Tady to je. Tamhle jsou ty mrtvoly začátečnický. Já jsem tady. Hurá. Rychle byl jíst. Rychle si to jdu uložit. Tady nejsou dveře. Jsou tady. Haleluja! Dobrý. Teď bych se mohl projet vlakem. Protože nebudu bát, že mě to ugriluje. Doufám teda. Když tak si to načtu.
A to mě asi jenom někam odveze a bude to celý. Bych chtěl... Oni mi zavřeli? No, já bych chtěl jít nahoru, že jo, já potřebuji kvidlákům. Tak to nechci. Tady nebudu. Nebo počkat, mohl bych to udělat speciálně. On někdo ukradl auto? To dělal takhle. A nastoupím sem. Tak. No prčic, co jste tam trefoval? Ještě počkám, až přijede jednu. A vůbec nevím, jestli to jde, jestli mě to odveze. Tak rychle zavíraj, to je podezřelý. Jakoby nechtěli, abych tam nastoupil. No, takže vědátoři mě nemají rádi na max. A vidláci jo. Nevím teda, proč Zajbacu je tam ve dvou mapách. Proč tady taky není nový gang. No to nejde. Jau, co mě biješ? Co to je? To je polda? Kde se tady vzal? Ježíš, člověk omylem vystřelí a hned z toho děláte aféru. Čtyři poldové nebo kolik to po mně šlo? Tak. Aspoň pořádná muzika, když už to nejede. Musíme zatáčet. Tenhle ten most nesnáším, tady se vždycky zasekli. Tak já půjdu zase na žluto. No, takže jsou tady oba furt. Teď jsem udělal jeden žlutej. A se doplnili, jo. Díku vzdání. Chci překvapit džungle Montanu s tankem, co pro její narozeniny. A pojedu do vojenské základny a ukradneš pro mě jeden. Vlastně on chce dát nějaký ženský dárek v podobě tanku. Vlastně, že vlastně. Oni to tam brání opravdu dobře. Sakra, tak to si ještě vemu jedny zbraně tady. Takže na vojenskou základnu a tomu říkají žlutý telefon. No. Já už ani netrefím odsaď ven a chtějí, abych tady dělal takový složitý mise. Já třeba nějaký lepší auto trošku, aspoň něco, aspoň trochu jede. No tak tohle už vím, že nedopadne dobře. Jako ukrást tank. Jako dárek. Ta základna bude, to bude někde opravdu zašitá. A hlavně tady v tom dolním rohu a tady jsou na mě zlí všichni. No, vypadá, že už to bude blízko. A můj oblíbený roh. Aha, no je to tady. Na to opolcený musím zjistit, kudy se tam jede. Co to je? Je generátor zase. Co to je? Neměl bych to odprásknout. Co mám za zbraně? Jenom tohleto, no, to jsem se moc nevybavil. Já mám pistolku dokonce. Jo, dobrý, ještě mám tohle. No, to asi nic, ale počkat, kdybych to tam zaparkoval. To musím asi zničit, protože jinak se tam nedostanu. Kde bych to zaparkoval? Tak, někdy bych to odprásk. Tak to zhebne a můžu tam. Aha. To odevřelo. Ale já se tam bojím. To je ten problém. Já, oni vylezli ven.
Co blbnete? Já jsem vám jenom otevřel dveře, proboha, rychle pryč. Stup, tohle zrovna nechci. Zbraň mi zmizela, no. Ale počkat, ono to možná půjde vymlátit. Ale ono mi to sebralo všechno brnění. Tamhle GTAčko. Já se tam tudy asi... Já se tady ugriluju, že jo? To nechci úplně. No, radši na to kašlu. Já potřebuji brnění. Někde vzít. Co to mám za zbraň? Jo, to je tohle. Hezký. Někde se tady musí válet zbraně, nebo... Ta Vesta. Výkon to má, tohle auto. Tady dole mívali raketomet. Neblbni zase. Tak mám plamenomet. Tak, dobrý. Já jsem chtěl ten raketomet, ale spíš. Ale to vlastně asi nevadí, tohle je lepší. Tu věc nevím. Nebo bych to možná mohl proběhnout do toho tanku a oni mě z něj vytáhnou. Teďka zase nevím, kudy jsem tam jel, jestli tudy. Asi jo, možná si myslím skoro i. To je dobrý. Kudy to zase jedu? Kam to jedu? Úplně blbě. To je něco normálního. Ne, nechte si to, nechte si to. Já jsem si nevzal ten... to brnění. Já jsem zabučil do jejich základny, ne? Tohle je jejich základny. To rozhodně není to, kde jsem chtěl být. Proč je tady? No, je to podobný. Tudy jsem chtěl. No, taky jsem chtěl hlavně tu... Se tam asi podívat. Jsem chtěl to brnění. Když jim ho prostě takhle ukradnou. Já. A mám tank, ale ono se něčím musí otáčet to dělo a já to neumím. Určitě jo, se otáčelo i v jedničce, tak se musí otáčet i tady. Takže já si odprásknu moje vlastní auto. Já ho můžu přejíždět. Klíč už mám, takže ten nechci. Takže teďka jenom jedu. A to a teď už mě nemůže nic zastavit. Teď bych tohle takhle projel trošku. Trošku zdemoloval, ani to nestihlo bouchnout. To je dobře, aspoň mě to neníčí. Nevím, jak moc je výdržný ten tank. Zbláznili jste se trošku. Co to je? Co tam děje? Tolik pohledů. Čau. Já myslel, že si toho nevšimnou úplně. Já potřebuji úplně jiná mět. Nechte mě, proboha. Ježíš, mě tam zablokovali, on ten tank, to je vůbec nepřejel. Já jsem myslel, že to přejíždí všechno a na zpátečku to vůbec nejde. Krám jeden blbej. Dobrý, no. Poslední život. To musela být úplně jednoduchá mysle. Oni mě úplně odklonili jinam, vyděsili mě. Nikdo mi neřekl, že po mně jdou všichni.
co ty, furt mě mají rádi. Dejte mi nějaký auto. Já jdu pro tank. Znova. Tentokrát už se s nima nebudu mazat. Ale důležitý je nezastavovat s tím tankem. A necouvat trapně. Já bych taky chtěl zatáčet tím dělem, ale to se tady nenaučím. Jsem tady. Ale aspoň vím jak na to. Doufám, že si vezmu ten správný telefon. Ten vzadu. Tak. Teď tam zajedu, odprásknu tu bránu. No, že to je blbý. Potřebuji ještě to další auto. No, to nevadí. Rychle tam sjedu, ukradnu to a popředu normálně jako člověk vyjedu, kudy mám vyjet. Já jsem jel úplně někam do háje. Mě tam dohnali k tomu. Zase, co bych to vzal takhle hore? Můžu zase vymýšlet nějakou jinou taktiku. Kratší cestu, ne. Tam je GTAčko schovaný, to je. To mě úplně nezajímá. Ale počkáte, jak to, že mám klíč? Jo, oni mě zabili, ty parchanti mě normálně zabili. To byli vojáci, oni mě nezatýkají, oni mě zabíjejí rovnou. Tak, moje speciální akce. Řešeno, jde po mně polda. To je mi jedno, mně stačí, když tady rychle ukradnu nějaký, ježiši, kreten. Nedaj, já jsem zastřelil, on po mně nejde už, jo. Co to má znamenat? Tak, se bojím policajtů, když po mně nejdou. Tohle mi dejte, to vypadá, že bude... Ale jdou po mně tyhle ty, jak to, že po mně jdou? Vojáci, až tak daleko, jo. Tak aspoň budou chybět tady, no. Heh, to neudělali chytře. Dobrý, no, dobrý. Takhle to nedopadá dobře. Trošku jsem se tam zasek. Můžeš v životě prostřelit tohleto. A teďka ještě správně trefit ven. Všichni jdou po mně. Popředu to krásně přejet jede. Zase nějaký... Co to... Zase ten kopeček blbej. Tudy jsem přece vůbec nejel, tak co tady dělám? Ten tak po mně bude střílet. Se nezasekávat, nebo někdo vytáhne zase a zabije na zemi. Takhle vůbec nic netrefím. Jau. On otáčí dělo, to je podvod. Kam jsem se to zase dostal? Ale tohle bych mohl pořád. Sakra. Teď bych si to mohl uložit. Já už hořím, to není dobrý. Mě to nestřílí, já už nemám náboje. Smrt, ryb, totál, konec.
Sakra. Jenže on umí otáčet dělem, ne? Že by mi to teda pomohlo. Musím znova. Takže kde jsem tady? Jsem furt ve stejné situaci. Takže dobře, s tankem si zahrávat moc nebudu. Zkusím tu druhou, žlutou misi. Obtížnost značně stoupla teda. Tak vidím, jestli jsem si to uložil. S tím, že už je to hotový, tahle ta první žlutá. Asi ne, si myslím, nevím. Největší hity, to už tady bylo. Už tady bylo, ale nevím, jestli to tady bylo už předtím, anebo naposled. Na Zajbacu, Hitman. Jo, jasně, oni jdou teďka po mně. Jo, to je tohle. Už tady budu zabíjet, tak jsem je tady krásně zabíjel, až mě zabili. Ježiš, on už to hoří. Zabiju radši ručně. Pojďte na to. Dobrý, žiju. Dva naše chcíply. To nevadí. A co mám ještě za zbraně? Brokovnici a nějaký voloviny. Myslím, že tohle to moje. Granát! To známe. No ale minule jsem ten vlak přijel pěkně, teda to se mi líbilo. Tak kolik jich tady chcete ještě povraždit? Jsem tady vyvraždil celou ulici. A další. Co to je, sakra? Jsem došel do další ulice už. Kam to jdu? Tudy asi už ne? To nemu zpátky. Někdo někde střílel. To byl zlej. Já už nemám brnění. On mě povraždil. Já musím domů, já se bojím. Rychle, vestu. Čau, vidláku. Chraně, sakra, kde je domov? Já nevím, kde je domov, já jsem ztratil pojem, jo, tady. Tudy. Bude nová vesta, životnost, všechno. Zajbacu, Flambo Cortez je ve městě. Central Station Car Park je dobře chráněný, ale ty to zvládneš. No, dobrý, no. Ale mě dostali tyhle ty. Samozřejmě, že to zvládnu. Tohle nechci. Mám sebou jednoho kámoše. Parchant, on si to ukradl zpátky. Zůstal tam sedět, jenom a nikam nejel ani. Takže ještě mám někde vyřezat. Kde jste? Profesionální smyk tohleto. Takže vy chcete, abych na vás šel takhle. Tak dobře, já to zkusím. Pošlu tam kámoše. To už je on? Nějaký divný tenhle člověk. Asi není on. To je jenom normálně divný. Molotov, granát. A nechám si tohle. Musím se na něj zamířit správně. Mrtvej. Mě to trefilo.
Já jsem Flambo Cortés. A má ochráněný vozidlo. Jo, abych ho dostal, tak musím dát bombu do svýho, zaparkovat vedle něj a odprásknout to. Jinak ho asi nesejmu. Tady má jenom tyhle ty bodyguardy a vevnitř sedí a chechtá se. Polda se do toho zamotal. Místo aby pomohl, tak jde po mně. To není dobrý tohleto. Wow. Asi mě zabije. Ještě jsem ho sejmul. To je dobrý. Takže teďka on... Jo. Polové po mně nejdu, takže vy si myslíte, že mám to dělat tak, jak jste mi řekli. O to určitě, já mám svůj způsob. A stojí 0 korun. Zkušený u vojáků. Jo, budeš se chechtát. Si povíme. Sakra. Se chechtá furt? Dobře. Jdu si nainstalovat bombu. Akorát teda nevím kde. To bude asi někde tady poblíž, když mi to dali za úkol. No, nikde to nevidím. Teď pojedu přes půl města, i když to bylo tady hned vedle určitě. Nevidím, nevidím. Tady. Jsou rozjetý ty gangstři furt ještě. To je to první, že jo? To je, ne, mini, volej. Jo. Takový hezký auto, na to mám zničit. Stálo to jenom 5000. Na rozdíl od min, který stojí 10x tolik. A tak je s nima větší sranda a já jsem někam skočil. Tady vymýšlím. Už se jenom chechtá v autě, bez obrany, bez ničeho. Bych nemusel úplně zkazit. Šiši, lezou pod nohy. Já tam ani nedojedu. Tak, chechták je tam. No tak teďka už se ale nebudeš smát. Přesně tak. Pryč. Hehehe, teď se směju já. 50 litrů jsem za to dostal. Můžu si to uložit. No. Tady jsou ty. Tam je ukládání hned vedle mě, jenže já se bojím chodit přes ty koleje. Takže já radši si tady vemu auto a přejedu to. Tak. Jsem tu. Hned utratím to, co jsem viděl. Aleluja. Tak. Takže dál. Mají mě rádi vidláci furt. Takže jdeme se podívat na další žlutý telefon, jestli tam zbyde už jenom ten tank, tak to bude blbý. Ale stejně bych ho asi zkusil ještě. Je důležitý se nezasekávat a nejet úplně blbě. A taky je dobrý střílet všechny ty, co po mně střílejí, no jenže... Trošku problém, když nemůžu zatáčet dělat. Vidíte, že jedu v protisměru pod mostem, snad, to je snad pochopitelný, ne? Že mi nemáte jezdit do cesty. Jsem asi měl zajet uvnitř. Ne, neměl, já chci vlastně žlutý.
všechno sežeru, až se tam konečně trefím. Tak jak to vypadá? Oba telefony, takže zase si vemu ten spodní, to bude něco novýho, co ještě neznám. Ježišmarja, to je taky ten tank. Nevadí. Asi už tam jiný žlutej není a zvoní oba. To jsem nechtěl. Ježiš, když jsem to ukradl kámošovi, my jsme byli na tom dohodnutý, to je ze stejného gengu. Vůbec nevím, proč to řešíte. Stěžuje si někdo? Ježišmarja, oni tam čapli. Jsem nahoře? Jsem někde... Vehicle volej. Jo takhle, že to můžu házet z toho auta teďka. Ale tam já nechci, že jo? Kdyby za mnou jeli podovat, tak bych jim to hodil pod kola. Tamhle tank. Já pojedu po hlavní nahoru, až vyjedu. Co děláš? Co děláš, ty blbče? Vždyť jsem ti nic neprovedl. Stejně nemůžu jezdit za plotem. Ale načal si to. No, vybuchlo to. Slyšel jsem dva výbuchy. Asi si nechám radši v rukovnici. Já potřebuji nějaký normální auto. Polda zase jde po mně. Co to tady stojí? Člověk tam stále nic nedělal. Sakra, to není dobrý. Jsem zapomněl, že oni po mně asi hnedka půjdou. Ježíši Kriste, už se tady zase motáte, paka. Hele, kamarád, voják zabil Poldu. Už není moc dobrý, když mi tady nastřílel auto. Nemáte mě sice rádi, ale ještě mě nevraždíte na potkání, tak zatroubím, no. Jedu blbě. Ne, tady je mrtvej, jedu dobře, nebo já nevím. Jo, jedu dobře, akorát, že ho trošku dřív jsem zatočil. Tak, jsem ho hned odpálil do nebe, se tam rozmáz. Počkáte, já mám jenom několik nábojů, 17. Jsem všechno vyplýtval předtím. Ne, že by mi to teda pomohlo. Počkat, tam ne, kudy. Teďka ne, sem ne do prčic, co pak neumím normálně zatočit. Tohle by mě ale nemělo nic dělat, když do mě pifaj. Prostředkem nepojedu dobře, jsem si to vymyslel. Co to nemusím? Co tam zkouší? Ježiši. Tak to asi nepřežiju. Po té hlavní silnici asi nemám jít. Otočil tank s tím malým autem. Jak lítaj, letecký den. Ale já s tím byl asi nepočítal, že pojedu po chodníku. Jsou nějaký zmatený? Tady už nejsou zmatený. Tak já nevím, kudy se tam mám dostat. Teď jsem je ani neviděl, už mě sejmuli. No tak já dám ten červený, ten bude v pohodě. Machine gun. Táhačem opravdu nechci jet. To je Polda. Tady chodí Polda. To radši ukradnu o kousek dál. No tak s tím tankem je to teda těžký, to teda fakt nevím, jak to mám udělat. Jsem dojel docela daleko.
asi nějakou správnou cestou. Oni podle mě budou rozestavěný ty tanky všude stejně, takže to mám tisíckrát zkoušet, abych zjistil kudy. Nebo prostě malejma uličkama, ne těma velkýma. Jsem naštvaný, jsem ještě v cizím území, hluboko. Červeným. Tohle auto vypadalo, že jezdí hodně rychle. Ono hodně odzoomuje ten pohled, ale teda jezdí pomalu. Patrně nespadnou do vody. Takže ničení meteoru. Mám dost peněz, koupím si mini. Nevím teda, jestli si to mám kupovat. Co když si to koupím tady do toho auta? Tohle je nějaký speciální. To nejde nastoupit. Proč to tady je? Kdybych tam přijel nákladňákem, tak třeba bych ho zahák a měl bych nějakou speciální misi. To bych mohl zkusit příště, až se mi to teďka nepovede. Počkej, já si koupím ty mini, teda za 50 litrů. Strašná cena. Nevím, jestli to bylo chytrý tady do toho slimáčího auta. Ještě napůl zničenýho. Vlastně nebylo chytrý, no, protože po mně budou střílet ty okolní. Zajbacáci. No to nejsou zajbacáci. Nejsou, ne? To nebudou. Tak to dobrý. Tak už jsem tady. Tak kde jsou nějaký meteoři? Já je vyškolím tady, jenže já ho ani nedoženu. No, to je trošku problém. No, tak nic. A neházet bombu, když couvám. Sakra, oni pomírou. Nezapomněli. Tady zrovna nikde nikdo. Co jsi tam mohl koupit tady? Ano, je meteor, ten mě ujel. Jsem v protisměru. Já nemůžu dohnat nikdy totiž jinak. Tady prostě nikde nikdo. Tady. Já jsem chtěl couvat. To není úplně nejlepší nápad. To je nejzábavnější věc. Ten polda už zábavnej není. Já jsem to dal na trávu, to asi nezabere. No, to zabere na mě, se na to vědu. A tam jsem to mohl dát před něj. Čekat, tady je novej, čerstvej. Že tady mají město plný gangů, který tady střílejí. To ty policajty nezajímá.
Ale že já si najedu na vlastní minu, to je taky nezajímá. Zapte se. Nevadí, měl jsem blbý auto, tím to nejde, jako jim krámem. Tím byl taky ne. Dejte mi něco normálního, tohle vypadá normálně. Jo. Jenže to zase než tím tam dojedu, tak už nebude naživu. Tak, mám 280 tisíc, v klidu si vemu tuhle tu misi. Schválně, teď si zkusím vzít tu nad tím, jestli to bude ta sama. Samozřejmě, takže to už je poslední žlutý telefon. Počkat. Moment. Jo, to je tank, já jsem nechtěl tanka. No, nevadí. Uděláme tanka, nevadí. Co nevím jak. Věda, že bych jezdil menšíma uličkama, to by možná mohlo pomoct. Že já nevím, kam ty uličky vedou. A líp se tam zaseknu a to je moje smrt potom. Uvidím, zkusím to. Ježiš, tady ten kopec, ten mě tady vždycky mate. No, oni půjdou hnedka po mně. Budou po mně, i když i teď už jdou po mně. Měl bych si ukrást. Rovnou nějaký auto. Ježiši, jak to? Když jsem to házel daleko. Holda tady otravuje. Dobře, udělám to po staru. Ale mě to nic neudělalo, to je zajímavý. No, teď potřebuji auto, po mě jdou vojáci už. Když oni jdou po mě dobrovolně, že to nemá ještě jako povinnost. Ty parchante, nevidíš, že tady dělám vyšší misi. No, idiot, no. Bere zpátky auto, když ho potřebuji. Vyjíždím takhle z této strany úplně zbytečně, možná by to šlo líp. On tam je voják. Lípí nudy. Nevím, jestli tudy by to bylo lepší. Asi nebylo, ale vemu si tohle. Jenže oni mě zabijou, takže mi to bude na nic. Ale aspoň o to nepřijdu. Dobrý. Žiju. Což dlouho nebude. Ještě jsem se někam trefil. A nezasek se hned v první zatáčce. Tenhle nestřílí. Musím jezdit někde, úplně mimo, mimo cesty. Mimo hlavní. Vypadni ty vlče. Super. Říká mimo hlavní, on mě tam natlačil ten idiot. Píš se hezky. Silnice, toho se bojím trošku. Další hlavní silnice, toho se bojím hodně. Jeď. To nedopadne dobře. Už hořím hodně, asi bych měl vystoupit. Za šipkou. Ježíš, vy jste asi hodný. Vydláci. Zachraňte mě.
Tady je velká silnice, to se mi nelíbí. O, nelíbilo se mi to dobře, tam jsem neměl jezdit. Mám 350 tisíc na jednu. Asi tím, jak jsem přejížděl všechno. Na poslední život, sakra. Tak to můžu jít ještě jednou pro tank. Už jsem byl daleko. Možná ta jízda těma postranníma uličkama byl dobrý nápad. Tak já půjdu ještě pro tank. Když... O. Ne, nevím, co, jako, co by mi víc pomohlo, tam prostě můžu jenom jet. Když tam potkám ty tanky, co tam stojí, tak je nejlepší zdrhnout. Protože i kdybych tam s nima zůstal bojovat, tak z toho vyjdu nejhůř. Ale pořád nevím, když do mě střílejí ty vojáci, jestli mě to taky poškozuje. Jako normálně logicky by nemělo, ale podle mě jo. Že co mi můžou udělat nějaký pistolky, samopaly, tanku. To nemůže přece nic udělat. Skočíme si. Teď zůstal ještě ten šrot ode mě. Ale počkat. No je to, oni to opravili. Nevím, jestli když tam stojím takhle, jestli to... Tamhle polda. Na mě hned zase naběhne, že jo? No, šlo to. To zkusím úplně blbě, tentokrát tímhle. Co se přece vůbec tam jako nedá manévrovat, takže to dopadne... Nejhůř hned. Podívej, někam dojel. Žiju. Jsem to dal? Tak dobrý. Tak, co teď? Já bych tanku nelez do cesty. Myslím, že je to dobrý nápad. Nechci vám radit, ale... Ježiš. Čekaj, to vedlejší cesta. Kde je nějaká vedlejší cesta? Tohle rozhodně není to nahoru. Aj, to jsou ty točící. Jak točí dělama, tak je to zlý. No, dobře, takže nahoru normálně ne. Vlastně otočí to celý tank. Chtěl dělat takový lítíčko. Tam lítá jak supermani. Tady je to bezpečný. Malá ulice. Velká ulice, to už se mi nelíbí. Přejedu tady napříč, tady do malý. Ne, tam nechci. Radši, no, tohle už je taky velká, kruciál. Tam budou na konci, já to vím. Tam jsem jednou, myslím, potkal. Ne, nejsou. Otočím trošku, kde? Už hořím. To není dobrý. Otáčecí děla, kam to jedu? Já jedu k zajbacu. To jsem nechtěl úplně. 350 tisíc. No 380. To musím otočit a jít zpátky, no, to je dobrý teda. Mám nábojů 12, to v životě nevystřílím. Aspoň naštvu zajbaců, ale já mám poslední život. No, tak to je, jak chci, no, tak je konečná. To bude teď. Au. No, tak to je bylo všechno.
Tak příště budu pokračovat a hlavně si namapuju to tlačítko na plyn na jiný prst, protože mi může upadnout palec už. Tak držím furt dopředu. No, kdybych nezahnul k těm blbým zajbacům, tak bych umřel stejně někde jinde. No, ale ono by to šlo. Časem to dám. Tak je to příště.